Otázka, jak jste na tom vy, teď mě zajímá. Tady jak jste. A pokud nechcete, nemusíte říkat hlásit se, ale ptám se na sousedy. A sousedy já si definuju jako lidi v dochozí vzdálenosti, za kterýma se nemusí jezdit auta. Kdo z vás má mezi sousedama opravdu blízkého člověka? Kdo z vás má mezi sousedama opravdu blízkého člověka? Zvedněte ruku. Jedna, dva, tři. Tak teď mi buď nerozumíte, nebo už, už vás to nebaví, anebo já jsem to nevědli. Protože já mám za to, vy jak jste tady na tom malém městě, tak když bych já tady byl, tak si jako myslím. Máte tady kořeny, předpokládám spousta z vás, je to malý, to znamená příležitosti, že se mi narazí je hromada, jsou tady ty malé krátky, tak to je zajímavý. Když se dochází vzdálenost, je teda celý manžel u mě. Přesně tak, no, dalo by se. Pokud ale za mýho dětství byla buď koloběžka, anebo pěšky. Úplně v pohodě. Dneska jsem si nevšiml úplně, že by lidi chodili jako z jedné strany na druhou, spíš vemou auto. Tak pokud chodíte pěšky, tak ta definice je takováhle. Jo? Takže jo. Takže v tom případě. Super. To si myslím, že opravdu jako něco, čeho na malém městě si važte. Jako to, jako člověk z té anonymní Prahy, to... Že jo, pokud máte kámoše, my jsme v Praha Komořany, což je jich Prahy, a pokud máme kámoše na 600 třeba, já jsem schopný se s tím 2 roky nevidět, protože je to daleko. Je prostě hoďka půl, jedete, to je fakt vejlet. Že tohle je skvělý. Tak. Jiným způsobem se zeptám na stejnou věc. Kdo máte aspoň jednou za týden se sousedem opravdu blízkou interakci? Že si dáte kavčo, fakt si sednete, pokecáte, něco s dětskama, něco spolu uvaříte, uděláte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tam, kde bydlíte, běhají tam volně děcka? Úplně jako bez dospělýho dozoru? Kdo jo? Kde? U koho jo? Skvělý. Marine, ne? U vás? Ne, že oni by byli na zámečku, tam já bych si představil, že je to taková hezká lokalita, že by i mohli. Ale docela hodně, děkuju. A teď možná pro někoho absurdní otázka, ale k tomu tématu možná už rozumíte, proč se budu ptát. Zamykáte někdo dům? Auto? Zamykáte auto? Ne. Vyndáváte klíčky ze zapalování? Kontroluju všechny 4 dveře. Máte bezpečnostní systém v baráku? Chápete, proč se ptám? Jsou oblasti téhle planety, kde, když bych se zeptal, tak by si takhle jako poplácali, co se ptáš, proč jako, proč bychom to dělali. A...